Tuto sobotu v Lysé nad Labem odstartoval již 5. ročník festivalu Město rovná se galerie. Jedná se o akci zaměřenou na současné umění ve veřejném prostoru, jehož historie sahá až do roku 2005. Letos poprvé spojí a promění 5 vybraných středočeských měst v ráj umělců. Opuštěné stěny, zapomenutá místa, ošklivé fasády se postupem času budou měnit v plochy, které umělci v rámci street artového festivalu předělají na svá díla. Graffiti nevznikají náhodně a bez rozmyslu, výsledek je dlouho dopředu naplánovaný a umělci jej konzultují s pracovníky kulturních odborů jednotlivých měst i architekty. Nejinak tomu bylo v Lysé nad Labem a vy se teď můžete podívat na reportáž, kterou jsme pro vás z místa konání této akce pořídili. A pokud by vám to nestačilo a chtěli byste se sami zúčastnit takového workshopu, vězte, že máte příležitost 7. až 11. 7. v Nymburce, 12. až 18. 7. v Poděbradech a 10. až 14. 8. v Kutné Hoře. Případně poslední event bude probíhat v Čáslavi 15. až 19. 9. Více informací můžete nalézt na webových stránkách www.mestogalerie.cz.